Tady budou určitě další. Nevím, že to, jestli to dám až úplně nejvyš. Tak to tu maličko nebezpečně. A je, je. Tak. Tady to ale vypadá docela slibně v tom ohledu, že já jsem teoreticky... Ne, nemůžu. Tak jsem brdno aspoň tohle. Takhle. Ty střílej svojí ganou. Ty tak též, baby. A jeden... No, ne, to je blbost. Fireball je blbost. OK. Tak takhle. Kiruki. Eder docela dostává čočku jak svině. Tak mu zkusíme trochu pomoct. To je super, jak vždycky jako jeden z těch stínů pak utočí na sebe, navzájem. No už dává docela dobrý rány. Ten kanab, 34 damáž, on to sice dlouho trvá, než to nabije, ale to už je trošku zajímavější, no, než to, co předváděl do téhle doby. Well. Okay. Problém, já se trošku bojím, že když jsem stealthle, jestli se spouští tenhle z ty tvoje přepadení, co to je na mě ta hra. Součeniny a kapaliny v lahvích vytvořily několik oddělených vrstev. Nevím, jestli by tuhle zeleninu, jestli bych chtěl jíst teda. Jak se ti zvykl na ten kombat? Tak já už to hraju po druhý. Nedohrál jsem to dokonce i s datáčem, takže to je pro mě first feel Duraegane. Je něčím jiný. Uznávám, že jako fakt jako odkojený izometrickýma stolníma RPGčkama jsem si v některých věcech zvykal na některé jako základní principy typu jakože hitpointy jsou tady, že jdeš dolů, máš zase rozdíl mezi hitpointama a výdrží, že jo. Výdrž ti jde dolů a když jde na nulu, tak si jenom omdlel a potom máš teda nějaké jako kritické zásahy, které tě nějak jako trochu pobaví. Vlastně se mi ten systém extrémně líbí. A zvykl jsem si na ně až takovým způsobem, že bych ho nejradši měl u jiných her. Nebo minimálně aspoň pár jako různých maličkostí, jo, který jsem si zvykl. Příkaz k evakuaci. Tato vývěska je již stuhlá stářím a vlivem slaného podnebí. Aederské síly postupují. Nařizuje se okamžitá evakuace Ondřina Daru z rozkazy vévody Hadreta. Okay. Klíč od věže majáku. Rohy na vlhkém slaném vzduchu způsobuje, že tento klíč matný a hrubý nám tak okej. Okay. Na korespondence. Pak přečteme. Jedna z věcí, co bych pro vás chtěl udělat ohledně Baldurů trojky, mám to v plánu, protože mám vlastně zatím tu přeloženou verzi do češtiny díky překladům her.eu, konec konců tohle je taky přeložený díky nim. Chci udělat, že vezmu, že polutím v prvním aktu Baldurů trojek co nejvíc knížek, potom v pár krátkých YouTubeových videích vám je načtu, takže si můžete poslechnout a pak to můžete přeskakovat. Je docela cool, ne? Nevyskočí tady na mě někdo, že ne? Ne, vypadá to, že ne. Pěkně, já s tím krapet bojuji. Nějaké tipy? Nějaké tipy. Určitě se vždycky zpomaluji eskem.
když bojuješ, protože tady to není tahový, na rozdíl od dvojky, na kterou se extrémně těším, i kvůli češtině, i kvůli tomu, že je tahová, takže to máte mnohem víc pod kontrolou a mnohem víc, jako víte co a jak. Eder je hrozně moc silný jako tank, takže musí být vepředu. Hrozně silný je to, kolik navazuje nepřátel, to se dá zlepšovat potom pomocí různých perků, tak to je docela dost dobrý. I určitě na začátku fightu zapnout tady tu energetickou ochranu, tomu zvýší ještě jako jeho obrannou schopnost. Kouzelníky ideálně jako sundávat tím sražením, protože tím mi zrušíš spell. Pak je to hodně v opozicích, teda s tím zapínám, že právě na sebe dokáže připoutat ještě více a více do protivníků, tím pádem funguje jako lepší tank. Přemýšlím, co dál. Hodně používám nezlomný, tak hodně používám podpůrný spely, oni se neznají, ale jsou dost dobrý a zároveň umí docela některý jako útočný. Když jsem v hajzu a vím, že ten fight jako úplně nedávám, je hodně silná požehnaná půda, která ti jednou za čas vlastně jakoby tiká a vlastně ti dává neustále healy, to je takový vlastně jako nevím, jak se to jmenovalo ve WoWku, taková ta, že ti to prostě jakoby jednou za čas prostě dávalo heal. Tak tohle je dobrý, jo. Samozřejmě ti to nezabrání v tom, že celkový hitpointy ti půjdou dolů, ale udržíš se v tom kombatu. Takže aspoň něco takového. Ne, hoj, to se jmenovalo, myslím, jak se jmenovalo anglicky. No to je jedno. Potom yes. U Aelota je taky důležitý řešit vlastně, co s ním chceš. Fireball je samozřejmě úplná klasika, ale proti silnějším nepřátelům, na kterým najednou zjistíš, to se, je dobrý se dívat tady do combat logu. Tam zjistíš, co se děje a co se neděje, když si nejsi jistý. Tak když je nějaký nepřítel mnohem silnější, tak ty najednou mu dáváš mnohem menší damáž těma zbraněma, který máš. Vodost míň, jo? Takže místo třeba 15 damáž, najednou dáváš třeba 2 damáž. To se dá obejít jednorázově právě třeba s tím kouzlem odhled slabiny. Doporučuji určitě si dát ten čas a vlastně jako, teď to nemyslím na tebe, Duragane, ale dát si ten čas a pokud to máš v češtině, nebo jestli nemáš, stáhnout si češtinu a chviličku se v tom porochnit. Ono potom doopravdy je dobrý si přečíst všechny spely, což já tady dělám. Můžeš se klidně podívat na celý ten průlet, co já dělám, ten je na YouTube, kdyby si náhodou chtěl. Nebo klidně jenom na začátek uvidíš, jak já minimálně vlastně jako koncipuju svoji postavu. A tohle to hodně pomáhá, jakože vlastně fakt v tom víš, jaký spely, co dělají a používáš je. Určitě jsou tady spely, které jsou jednou za, teda dvakrát za střed, to znamená, na každý kombat se ti znova vlastně naplní. To používej furt, jakoby to musíš vždycky otočit. Jako pokud si ten kombat zahrál a nepoužil si všechny tyhle ty jako jejich vychytávky za střed, tak to hraješ blbě. To je jakoby obrovská síla, kterou ti ta hra dává, je vlastně víceméně v úvozovkách zadarmo. Takže to je vlastně první, nebo ne vždycky první, ale dost často první, co já vysypu do těch enemáků. A tyhle ty jednorázové věci, které jsou během spánku, se ti znovu jako vyplní, tak ty si většinou schovávám na opravdu tuhý souboje nebo protivníky, které jsou nějakým způsobem specifický. Takže tak. Já právě hrál jen dvojky, no. Když jsem začal s jedničkami, jakože umírám. Tyhle věci dvakrát za střet má každý. Nevím, jestli úplně každý, ale jo. Tady třeba jako já mám, jako rouk mám jedenkrát za střet oslepující úder. Kdybych si ho třeba vymaxoval na level upu, tak jo. Myslím si, že asi jo, ale vypadá to, že jo. Zranící střela taky. Tohle to je skvělý, to je heal. Ten je jednou za střet. To je heal všech okolo, ten nedávám hned, ale až trošičku později. Zároveň to všechny ještě jako apne a zároveň to trochu zraní všechny ostatní, takže to je docela dost dobrý. Tenhle spell je taky dost dobrý. Ikonická projekce, to je vlastně jako, že to hodíš někam dopředu, ale zároveň všechny enemáky do střelu zraníš, ale zároveň všechny svoje kamarády healneš. Takže pokud se ti ten sráč třeba postaví takhle sem, do zádu a pak to healneš takhle vlastně, uděláš takovouhle vlastně jako linku, tak je to vlastně nejsilnější. A magický výpad je taky vlastně Kana je nejslabší, takže já Kanu třeba budu měnit. Já Kanu dám pak pryč. A jde taky o tu skladbu, kterou tomu jako pak dáváš. No. Course. To je ona? Hlasité kvílení ti zvoní v uších a otřásá trouchnivělými trámy majáku. Jeho zdrojem je přízračná postava ženy, vznášející se uprostřed místnosti. Každý pohyb jejich ramen předznamenává další hrůzyplný skřek. Prohlédneme si Sen Glu.
Jsi dostatečně blízko na to, aby si všimla, že hlava ducha je nahnutá dozadu. Dokonce i přesto, že nepřestává vydávat skřeky, ze kterých tuhne krev v žilách. V nezřetelných pohybech hlavy je znát, že neustále těká k oknům a propátrává horizont. Přízračné dlaně Sen Gvli jsou protřísněné něčím tmavým. Zpočátku myslíš, že jde o krev, ale podle barvy je to spíš ingoust. Okay. Není vůbec zač? Vregare. Tak se klidně dál ptej, jestli chceš. On to vlastně jako je dobrý i pro lidi, já to dám na YouTube, tak se mi pomáháš tím zlepšit ten obsah i pro lidi na YouTube. Where there's a pick, there's a way. It's finished. Morský vlk, lehká zbroj. Zmrknem, co to umí. Okay. Nositelkou tohoto oděvu byla slavná aumauanská šermířská Kakuma. Plavila se ze své materské země Ruataj a na neblaze proslulé ohňové souostroví. Tam doprovázela obchodní a osobní lodě skrze piráty zamořené vody. Tam se odhrává druhý díl, čete. Mezi její nejčastější klienty patřili trpaslíci z Nasitaku, kteří cestovali na severní kontinenty jak z osobních, tak z politických důvodů. Čestné jednání, statečnost v boji a námořnické dovednosti zajistili ke kumě oblibu a respekt na souostroví i mezi lidem na Sitaku. Okay. Deník. Z deníku se znáší hustý oblak prachu. Šestý Fonauton. 2672. Mlhavo. Přístav plný. 158 dní od spatření rudého snu. 12. Fonuanton. 2672. Hustý déšť. Dvě rybářské lodě ztracené na moři. 164 dní od spatření rudého snu. První Tarauton. 2672. Temné mraky. Ajderské lodě na horizontu. 173 dní od spatření rudého snu. Katkare, čau čau, vítám tě tady. Vede se skvěle, hele. Zase jsem se vrátil k této hře. Minulý týden jsem na to trošku kašlal, takže se docela rozbavím. A čtu, co se dá. Zároveň ještě koketuju s tím, že dneska ještě vám ukážu možná beta verzi Rogue Trader, což je další RPGčko ze světa Warhammeru 40k. A uvidíme, trošku mě bolí hlava. Vím, že mám zánět srnostních dutin, ale pokud to zvládnu, tak možná ještě dneska dáme i Diablo 4, kterou jsem stal zaplacenou tady od Urval Storma, takže docela dobře. Ale tahle váška je možná reference na kresleného pána prstenu, kde orci zpívají Where is a whip, there is a way. Aha, to mě nenapadlo, že to je aluze, to je cool. Když tady mrkneme, já si nechci ideálně bojovat, jo, ale... Edrang Hadret. Okay. Edrang Hadret při zpětném pohledu vedl pozoruhodný život. Patrně by však zůstal nepovšimnut nebýt jeho konfliktu s glanfanským galvenem Orlanem jménem Rekt. To jsme četli vlastně. Si ještě pamatuji. Lilith. To je vlastně... Aura plížení? Co to kurva je? To já chci. Co mám já za pláštík? Zvýšení maximální výdrže. No, to seru. Měl bych další otázku. Je něco, čemu by ses vyhnul při tvorbě na začátku? Musíš dávat hodně bacha, do čeho dáváš statistiky? Já jsem to z začátku docela dost jako posral. Je dobrý si fakt jako rozkliknout všechny ty statistiky a tím, jak nejsou úplně typický, právě jako z D&Dčka, jakože strength, dexterity, charisma, constitution, blablabla, tak jsem myslím taky v tom udělal za začátku chybu. Je dobrý určitě mít něco v síle, jinak nedáváš vůbec žádnou damáž, protože ta se, jestli se nepletu, tak ta se překrývá i do útoku na dálku, ale i útoku na blízko, což je jiný než D&Dčku. A vlastně nejdůležitější statistika, počkej, já se tady podívám. A nejdůležitější statistika by... počkej, kde to mám? Nejdůležitější jsou reflexy. A ty reflexy ti by měly zvyšovat dvě statistiky. Jo, obratnost i vnímání.
Jo, a reflexy totiž dělají to, že máš větší obranné číslo proti útokům z dálky a na blízko. Ne proti třeba fireballům a podobně, ale v tomhle tam jsou ty reflexy naprosto zásadní. Takže na to by se asi soustředil nejvíc. No. No nic, jdu spát, zítra v 5 vstávám. Atkare jakože do P, nebo na Diablo 4. Ale děkuji, že jsi tady zastavil. Děkuji. Vlastně té kvílení ti zvoní v uších a otřásá strouchnivělými trámy majáku. Jeho zdrojem je přizrašná postava ženy vznášející se uprostřed místnosti. Každý pohyb jejich ramen přeznamenává další hrůzyplný skřek. Dublíš. Jak se přibližuješ, do řevu ducha se začne vkrádat výhružný podtón. Mlha vyřící kolem jejich nohou se s každým krokem trhá. Její černé oční důlky se zaměřují přímo na tebe. Je to bejtí ta hrana. A ty se tady všechno proskoumali. Dublíš. Kvílení ducha je stále hlasitější. Její propadlé tváře se protahují a kroutí ve skřivení zející ústa plná špičatých zubů. Pokud může vůbec něco utěšit její hněv, zdá se, že ty to nejsi. Že ona chce... Přijdeš majáku podle všeho držel hlídku do posledních dnů velkého vzdoru. Tato osoba také zaznamenala výskyt lodě nazývaný Rudý sen. Možná o tom nějak bude vědět víc, jasně. Si říkáš, to je divný. Též myslím, díky za stream a moc neponocuj, budu se snažit. Zítra musím být fit, že jdu s rodinkou do bazénu. Děkuju, Gasmane. Dobrou noc, měj se hezky. Jdem zeptat. Hello. Takže? Už jsi zjistila, co tu jde? Slyšela jsi někdy o rudém snu? Kdo neslyšel? Ta loď tady řádila celá desetiletí. Většinou stavěla v Novém Heomaru, přeplněná okradenými věcmi obchodníků z Ruataj. Slyšela jsem, že v současnosti tráví většinu času s lidením po ohňovém souostroví. Neukáže na loď zakotvenou v dálce. To je ona. Její kapitánka je elfka jménem Marvit. Když je v přístavu, zdržuje se ve spálném sudu v Breckenbury. Když tomu nebo ne, všichni mají rádi pohodlí. Zavrtí hlavou. A to je to, o čem mluvím. Pokud ani pirát nevkročí do hospody na této straně města, je nejvyšší čas pro novou provozovnu. OK, takže víme, kam máme jít. Do Breckenbury. Nejdřív. Já jsem jí málem sundal, ty vole, tu bančí. Málem jsem jí netrpělivě sundal. Takže jdem do Breckenbury, to je vlastně asi jedno, tu dma klidně. Pojďme. Kvere Zeminian. OK. Breckenbury. Takže my musíme do sudu? Jo, to je tady. Paráda. Jak se jmenovala? Bezcitná děvka. Mladý elf je oblečený do křiklavý šatu, které by zřejmě rád odložil. Letmo se dotkne prošívaného rukávu a neustále si urovnává zlatý řetěz kolem krku. Podívá se na tebe. Poslala tě, aby mě vyhnala z města? Můžeš si říct, že bez medailonu nikam nejdu. Řekl jsem Serel, že ji nenechám, aby to prodala. Jestli si tady kvůli tomu, ušetři si potíže. Nafoukne se, ale zároveň se opatrně dívá k východu. O čem to mluvíš? Uvolni se. Jestli se musíš ptát, tak
tady zjevně nejsi, abys mi dala nakládačku. Sedali kurtizána na ze slaného stěžně v Ondřině daru. Teď spolu víc než rok děláme P. Já najdu nějakého šlechtice, který má víc peněz než rozumu, naleju ho alkoholem a pošlu ho za ní. Užijou si a Sedal si vezme svou odměnu. A něco navíc. Zamne prsty o sebe. Stovka mě děláků tady, nějaká cetka tamhle. Pro nás je to prémie a tihle lordi a lady si nikdy nevšimnou, že jim něco chybí. O kořist se vždycky dělíme. Tedy až do chvíle asi před týdnem. Pevně se vře rty a zamračí se. Zdala nějakému šlechtici náhrdelník. Je ten anglický medailon, má skoro nevyčíslitelnou cenu. Ta relikvie je pro můj klan posvátná, ale ona mi rozhodně nedá za žádnou částku, kterou bych si mohl dovolit. Zatahá za zlatý řetěz, který má kolem krku. Ale kdybych chtěl, bez ní se prostě domů vrátit nemůžu. Sagane lítostivě svraští obočí. To je kruté. Okay. Uvidíme, jestli se mi od Sedal podaří medailon získat. Najdeš ji ve slaném stěžni. Jediný způsob, jak se k ní nezdá dostat, je zaplatit. Ne, my jsme s ní prceli dřív, než jsme měli, čete. Timing, timing! Takže budeš muset přes Maju. Pohrává si s rukávem. Ale ať už uděláš cokoliv, prosím, neubližují. Ne. Ne. No dobrá. Aspoň vím, že to tam k něčemu je. Tak. Rukopisy a rekvizity patří k představení nešťastný příběh Fávie a Bernarda. Váskok. Okay. Když to možná rozštěpí mou duši. Tady jako to je tebe divadlo. A už to chápu. Ale nebavili jsme se s Nontonem? Pocit, že jo, ne? Velice jsme to jsi ty. Rád vidím, že jsi v pořádku. Pár dnů to bylo docela drsné, ale pak jsme našli tohle místo a byli tu tak milí, že nás najali oba. Daří se nám skvěle. Ani ti neumím říct, jak moc si vážíme toho, co jsi pro nás udělala. OK. Se strašně líbí, jak tady... OK. Tady fakt všude je kuchař. Třeba to byla investice do budoucna, tomu nevěř. Tomu přeci sám nevěříš, Trollmanky. To je bandita? Já si tu trochu popovídám s mými společníky. Okay. To je velice nenápadné, když mají nad sebou bandita. Takže nahoru. Tam by měla být snad ta šéfová. Jo, to je ona. Marvit. Marvit je seduje tmavě s vyrazněnýma očima. Položí ruku na rukojeť meče. Šperky, které jej visí z ruky, zacinkají. Neznáme se, cizinko. A bude nejlepší, když to taky zůstane. Někdo ze starého majáku v Ondřině daru sedoval tvoji loď? Slyšela jsem, že se považuješ za komediantku. Pokud tohle má být vtip, tak si všimni, že se vůbec nesměju. Nikdo se k tomu starému místu ani nepřiblíží. Nakloní se a zašeptá. Cítím v tom léčku. Poslední strážkyně majáku každý den sledovala tvoji loď? Je to všechno v deníku? Ne. Její zabručení odhalí zlatý zub. Vyhnala mě pryč. Byli jsme chudší než tamní rybáři, ale když se dozvěděla, že za jídlo platím kradenými penězi, řekla mi, že jestli mě už nikdy neuvidí, bude to považovat za milost od Bohu. Její potemnělé oči jsou naplněné zlobou. Neměla jsem kam jít. Byl to tvrdý život, než jsem se stala kapitánkou. Že řešíme problémy mezi nimi. Zdravím všechny, po dlouhý době jsem tu. Lenko, ahojky. Vítáme tě tady zase zpátky. Doufám, že se máš dobře. Jak pak se máš, co děláš takhle pěkně, krásně? Večer ve čtvrtek. Ať byla kdokoliv, nějaká její část tam zůstala. No, to je lepší. Zůstala tam navzdory invazi Edirenu. Myslím, že na tebe čekala. Odvrátí oči. Ona byla vždycky tvrdohlavá. Občas zapomínám, po kom to mám. Dopije zbytek vína. Půjdu. Možná nám to oběma přinese klid. Okay. Počkat, takže ona odešla odsaď. A jde k ní. To bylo jednoduchý.
Možná i bez fajtu? To jsem nečekal. Tak jo. Jdem na to. K majáku. Co to tady mají? To dává plížení plus jedna všem, kdo jsou kolem mě. Tam byl rádius. Aha. Se mi líbí. No poslední tři dny byly takový psychicky nic moc, ale už jsem v pohodě. Aj, to mě mrzí. Tak doufám, že ti tady trošičku zlepším náladu. Já ještě plánuju, dneska uvidíme, jak dlouho tady vydržím, ale kdybych vydržel velice dlouho, tak úplně v tom nejsmělejším plánu, Lenko, bych chtěl za nějakou chviličku zkusit beta verzi dalšího RPGčka ze světa 40K. Zmizel mi s ní chlapec. Oh shit. Kdo má nějaké informace o malém chlapci Derinovi, ať vyhledá Odu v Ondřině daru. Jak jsme mu dali díku, podle mě. A potom od jedný ráno je Diablo 4. Takže si říkám, že bych, když vydržím, si mohl pinknout. Půl hodinky, hodinku. Je Odin, Oda. Bych jí mohl říct, že vím o tom klukovi. Že jo. Dostávám pojeb, podle mě, že jsme mu dali tu díku. To je jasný pojeb. Saku. Jsi to kvůli mému chlapci? Ježíš, to je jeho matka. Pak. Žena vypadá, jako by několik dní nespala. Její vlasy jsou spletené jako krysí hnízdo a oči má podkreslené stíny. Znepokojeně se podívá ke dveřím. Její oči se rozšíří a její výraz kolísá někde mezi nadějí a předtuchou. Jsi tu ohledně Derina? Aha, tak to asi není naštěstí on. Koho? Můj syn Derin, jeho otec, Vejt, ho před dvěma dny vzal na ryby a od té doby jsem je neviděla. Sousedé mi nepomůžou a městská hlídka se v posledních dnech s darem vůbec neobtěžuje. Dávno bych ho sama hledala v docích, ale nemůžu opustit dítě. Její oči zabloudí k dětské postýlce a stiší hlas. Netroufám si vzít bezduchého ven, ne s tím násilím u bordelu. Ty máš bezduché dítě? Odpověď má jasně vepsanou ve tváři. Vejdvenův odkaz je v zátoce vzdoru stejně silný jako všude jinde. Lidé jsou vyděšení a hledají obětního baránka, ať už to jsou ženy v bordelu nebo rodiny těchto ubohých dětí. Bylo by fajn, kdyby přišel bůh nebo dva a trochu by lidi usměrnil. Ale to je možná jen můj pocit. Vzdychne a podívá se na nehybnou kolébku. To je hustý, protože kdybyste viděli tu, nebo četli tu povídku, jak Eder vlastně tohleto zažil. Nesvaluju, co se děje v majině podniku, ale tyhle útoky nepřinesou nic dobrého. Je nám dál stěžují život. Ok, řekni mi o tom zmizení víc. Co bys chtěla vědět? Řekni mi víc o Derinovi. Na rtech se jí mihne náznak úsměvu. Je to statečný chlapec, snad jen ke své škodě trochu moc smělý. Byl to ale vždycky svědomitý syn a laskavý bratr. Má vrané vlasy, bystré oči a úsměv na rozdávání. Jestli ho najdeš, poznáš ho ve zlomku vteřiny, tím jsem si jistá. A o Vejdovi? Zamračí se a odhrne si mastný pramen vlasů ze tváře. Někdy nevím, jestli se mám radovat nebo litovat, když chodí tak často domů. Většinu svého času a všechny naše peníze utrácí chlastáním v bordelu. Od té doby její pohled se vrátí k tiché kolíbce. OK. To je docela dark. Kde jsi je viděl naposledy? Vyzval Derina rybařit do doků. To bylo před dvěma dny. OK. Dávno bych ho sama hledala do cích, ale nemůžu opustit dítě. To už vlastně říkala, jo. Tak to zkusím najít. Oda zavře unavené oči, nejspíš poprvé za dva dny. Nevím, jak ti poděkovat. Nemám ti v těchto dnech moc co nabídnout, ale Ondra ti žehnej za cokoliv, co můžeš udělat. OK. Další quest čete. Abych nebyl málo. Zkusíme vyřešit aspoň jeden, jo? Dojdeme někam a vyřešíme aspoň jeden quest. Za tou misou.
Nioh, ne misou. Hail and well met. Neuhodneš, co se stalo, jak ukazuje k majaku. Jak jsem vylížela tvůj návrat, uviděla jsem místo tebe samotnou Marvit. Přála bych se, abys viděla, jak na ní lidi civili. Ale ona si to naštradovala přímo do majáku, ale řekla nikomu ani slovo. A když jsem si už myslela, že se jí tam něco stalo, najednou vyšla ven a zase nikomu nic neřekla. Teď jsem slyšela nejrůznější zvěsti o Marvit a poslední strážkyni majáku. Zavrtí hlavou. Pořádně nevím, čemu mám věřit, ale všichni tady okolo jsou přesvědčeni o tom, že tohle místo je znovu bezpečné. Dokonce jsem sehnala dělníky, kteří jsou připraveni začít dělat tu ošklivou věc na P. Zubuka se nadechne a široce se usmívá. Já vím, že po tobě bych, že bych tobě měla poděkovat. Tady, to je pro tebe. Vrať se, až bude rekonstrukce dokončena. Mám s tímhle místem velké plány. No, počkat, takže já vlastně můžu... Je nová hospoda, jo? No jo. To je cool. Jak se vám líbí, co jsem udělala s tímhle místem? Tuto bylo rychlý. Utírá se zaprášené ruce do šatu. Pokud jsou stále ve výstavbě, ale můžu vám dát jídlo a pití, jestli chcete. OK. Nám ukaž, co máš. OK, klasické věci. Tady můžu rekrutovat, tady se můžu jasně respektnout a tady. OK, OK. Čekám, že tady jsou víc třeba. Hey. Ale ono prd. Tady máme další prachy, jsme získali, což je paráda. Můžeme tam. Můžeme jít dál. Tak jo. Čte, já to tady asi uložím. Vrátíme se k tomu zase příští týden. A budeme dál pokračovat. Ale já bych se chtěl totiž strašně podívat na tu betu dalšího RPGčka. Takže nikam nejdu. Vlastně nemám ani waiting screenu, tady to uložím jako on dřindar. A